Dobře, tak tohle je joystick, který si své pomocí vyrobili pravděpodobně frekventanti stanice Mladých techniků v Praze 6 pod Juliskou někdy v 80. letech. Je to po domácku vyrobený joystick. Vidíte, že tady je ta páčka z nějaké nábytkářské úchytky. Knoflíky jsou z kalkulačky. A tenhle ten drát pestrobarevný, tak to je zřejmě nějaký se standardní drát, který si tehdy dal koupit v nějaké elektře. Nebylo zase až tak složité takový joystick vyrobit a dal se zapojit do počítačů jako ZX Spectrum nebo Atari potom teda, co byl třeba ten konektor nějak upraven. A myslím si, že se s tím užili spoustu zábavy. Jaký hry?